Dobrý den, děti. Napíšeme si diktát. Otevřete si prosím sešit pro distanční výuku. Napište dnešní datum. A jestli už máte napsané dnešní datum, které vidíte tady nahoře, tak začneme psát. Bude to diktát slov. Ty slova budou ve větách. Bude tam i jiné znaménko než tečka, takže nebudou všechno jenom oznamovací věty. Pozor na to, co píšeme na začátku věty. Začínáme. 1, 2, 3, 4, 5. Bude to 5 vět a první věta. K večeři usmažíme vajíčka. Jdeme na to. První slovo, velké písmeno, k. Večeři. Odůvodni si, jaké napíšeš i. Večeři. Usmažíme. Zase odůvodni si, jaké i napíšeš po ž. Usmažíme. Usmažíme. A co? Vajíčka. Zase si odůvodněte, jaké i napíšete po j. Vajíčka. K večeři usmažíme vajíčka. Zkontrolujte si a jdeme na druhou větu. Nejdříve nakrájíš cibulku. Jdeme na to, začíná nám věta. Nejdříve. Odůvodni si. Jaké i napíšeš po r? Nejdříve. A co uděláš? Nakrájíš. Odůvodni si, jaké i napíšeš po j. Nakrájíš. Přizvukuj si, kontroluj. A co? Cibulku. Jaké i napíšeš po c? Cibulku. Nejdříve nakrájíš cibulku. Zkontroluj si celou větu. Jdeme na další větu. Dávej přitom pozor na oči. Začínáme novou větu. Dávej. Dávej. Zkontroluj. Při. Jaké i napíšeš po ř? Při. Další slovo. Tom. Pozor. Pozor. Na. A poslední slovo. Oči. Jaké i napíšeš poč? Ověř si. Odůvodni. Oči. Dávej přitom pozor na oči. Zkontroluj a jdeme na předposlední větu. Kde je cibule? Začínáme novou větu. Kde? Začíná nám nová věta. Kde? Další slovíčko je.
poslední. Cibule. Odůvodni si, jaké i napíšeš pod co. Cibule. A poslouchej na znaménko. Kde je cibule? Tak jaké napíšeš znaménko na konci věty? Přečti si celou větu. Kde je cibule? A poslední. Leží v koši za skříní. Začíná nám nová věta. Leží. Leží. Jaké i napíšeš po ž? Odůvodni si. Další slovíčko, to nejkratší na světě. V. Koši. Jaké i napíšeš po š? Odůvodni si. Koši. Další slovo. Za. Za. A poslední. Skříní. Odůvodni si. Jaká i tam napíšeš? Skříní. Leží v koši za skříní. A celý diktát si přečteme ještě jednou znovu. Prstíčky a budeme přizvukovat. K večeři usmažíme vajíčka. Nejdříve nakrájíš cibulku. Dávej přitom pozor na oči. Kde je cibule? Leží v koši za skříní. Až budete mít celý diktát přečtený a zkontrolovaný, tak se podívejte na stranu 67 v učebnici, cvičení 3 a diktát si podle učebnice zkontrolujte. Tak držím palečky, ať je to bez chyby.